se za ty roky změnili. Co pak ti to je jedno? Tebe to vůbec nezajímá? Ale to víš, že jo. To víš, že mě to zajímá. Když já ti nevím, Janí. Se mi zdá, že jestli nedorazíš teď, tak už asi nikdy. Vždyť už to jsou 4 roky. A já bych fakt chtěla přijet, vážně. Budou tam všichni, celá třída, kromě tebe. Dokonce i Tonda se mě ptal, jestli přijedeš. Ježiši, Marto. Já už něco mám. Petr něco má. Co pak ti nenarost zobák? Tak mu to prostě řekni. Víš, on je teď v práci, tak já se zeptám, až se vrátí domů a večer ti zavolám. Tak po 6, jo? Jasně. Slibuju. To jsi říkala už v loni. Chybíš mi, Marti. Tak pa.